Ahoj, mám tady na ukázku kolečkový brusle od německého výrobce Powerslide. Je to model z modelové řady Swell. Tu udává vlastně ta bota, na který je hodně ruční práce mimochodem. A je to model Black City 125, pokud se nepletu, ano, Black City 125. Dělá se ještě model Road, který je na delším rámu. Tady ten vlastně model je určený víc do města, to znamená, je tam co nejkratší rám, přitom na velikánských kolech. To znamená, jsou to 125 kola, jak už název napovídá, a jsou to brusle určený víc do města. Tím, jak jsou ten rám je hodně krátký, ty kolečka jsou hodně pod botou, tak ta brusle je parádně ovladatelná. Je taková živá, nedrží tolik směr, jak u toho modelu Road, kde je dlouhý rám, ale do nějakého města nebo jenom běžný inline stezky, kde se potřebujete často hodně vyhejbat lidem, tak je to velice, velice dobrá volba. Kolečka tam jsou undercover, pokud jim dělá je stejná fabrika jako kolečka Mater. Tvrdost 86A, to znamená hodně rychlý, tvrdší kola ve špičkové kvalitě. Co je velká výhoda, je tam rám vlastně z Trinity montáží, to znamená tříbodově uchycený. Standardní brusle ostatních výrobců i takovýhle špičkový modely, tak mají obvykle montáž jenom ve dvou bodech, to znamená někde pod patou a někde veprostřed, vlastně nějakým šroubem skrz botu. Tady je to udělané, je na to připravená už speciálně bota, že máte ty šrouby dva takhle z měšku a jeden klasicky vlastně vzadu v ose boty. Výhoda je, vy když zvlášť na takhle velkých kolech, když se do té brusle opíráte, už je tam velká páka a vy vlastně jak tlačíte při tom odrazu do brusle, do boty, tak vlastně tlačíte přímo přes ten montážní bod, to znamená celá ta tuhost té brusle výrazně větší a vy tu brusli krásně cítíte, prostě, že co se do ní opřete, to se ta brusle nekroutí, ale opravdu vystřelí dopředu. Ta modelová řada, jo, ještě ložiska tam jsou nějaký ABEC 9, já to často ani nezmiňu, ložiska jsou trošku prostě spotřebák, až je vojedete, až je zničíte, dáte tam nový, jaký budete potřebovat, ty ABEC 9, co tam výrobce dal z jeho brandu WICT, tak jsou takovej lepší standard, asi s tím velice dobře vystačíte, ale podle mě až je sjedete, tak tam třeba zvlášť do takhle špičkový brusle dáte ještě něco možná lepšího. Modelová řada Swell obecně je taková tvrdá sportovní bota, nebo tuší, řekněme, ne tvrdá, protože vevnitř je pěkně polstrovaná, dobře tvarovaná, takže to není žádná španělská bota, jak závodní nízký brusle. Tady ten vršek je vlastně z nějakého textilního materiálu, který je velice dobře prodyšnej. Dá se zavazovat na tkaničky. Tady to není až zavázaný, ale vlastně poslední očko je tady nahoře pod přeskou. To znamená, můžete si tu brusli, když chcete, utáhnout poměrně hodně nahoru, abyste vlastně získali ještě na té ovladatelnosti co nejvíc. Zase pokud to chcete na nějaký dlouhý jízdy potom projet si, já nevím, 50-100 kiláků, tak bych tu brusli nechal spíš zavázanou jenom dole. Tady si to trošku povolil, abyste mohli víc do kolen, ale do toho města se to bočko nahoře určitě hodí. Ta brusle teda je vlastně plastový základ, hodně tuhej, i ten kaf, vlastně tady ten vršek je hodně tuhej. Tady v tom směru vlastně s ním skoro nehnete, v tom směru dopředu dozadu, tak je tady kloub, takže tam ten pohyb je umožněný. Utahování teda na tkaničku, jak jsem říkal, pásek na suchý zip a nahoře standardní přeska. Na tom asi není nic extra, navíc je tady, což je docela dobrý detail, je tady očko vlastně na tu přesku, aby jak jezdíte, když máte třeba jiný tvar nohy, kde ten jazyk tolik nesedne nebo něco, aby vám ten jazyk nesjížděl, což se u jiných bruslí občas stává, že vám sjíždí takhle na nohu, pak to někde tlačí. Tady vlastně díky té přesce, tak přes to očko podržíte ten jazyk v té původní poleze, kde ho potřebujete a kde je to nejpohodlnější. Tvarování kolem kotníku je parádní. Výhoda těchto bruslí ještě, výrobce tam dává vlastně tvarovatelnou bodku, takže se vám ještě dotvaruje vlastně kolem kotníku, kolem paty na tvar vaší nohy. Vložka je tam taková, řekněme, standardní, má tady nějakou trošku perforaci, nevím, na videu to asi nebude moc vidět, aby to trošku větralo, ale jinak taková poměrně normální plochá vložka, za mě do takové špičkových bruslí už bych dal nějaký vložky natvarovaný skoro přímo na míru nebo něco, co mi líp sedne, ale zase na většinu bruslařů asi tohleto úplně v pohodě postačí a nebude třeba tu vložku měnit. Záleží zase, jak vám to sedne, jak si tam ta noha sedne, jak máte kotník položený díky vlastně asi hlavně podélní klembě. Tak, vložku tam teď dávat nebudu. Takže takhle model City 125 v modelové řadě Swell od Powerslide na sezónu 2018. Batoh na brusle.
vak na převoz a uskladnění bruslí, batoh na pití, kvalitní nezávadný láhve na vodu, ať už klasický nebo skladnější. Ledvinka větší s láhvema na vodu, ledvinka menší, zase s láhví na vodu a třeba s blikačkou, nebo ledvinka nejmenší s malýma láhvema na vodu. Kvalitní tvarovatelné vložky do bruslí, které zlepší ovládání bruslí a postavení nohy v bruslích. Kvalitní mazivo na vaše ložiska, zase aby brusle pořád dobře jeli a nebyly hlučný. Něco na čistění ložisek, aby ložiska pořád dobře jeli, nemuseli se moc dřít. Základní nářadí na vyměňování koleček a ložisek. Sada chráničů, aby bruslení nebolelo. Hodně důležitá je helma, ať už cyklistický typ nebo bruslařská kokoska. Pro toho, kdo už něco napadal nebo se úplně učí, chrániče boku a kostrče. Proti sluníčku, hmyzu a abyste vypadali dobře. Aby nevznikaly puchýře a pod zboty dobře odcházel, jsou dobrý kvalitní ponožky. Pokud se rádi učíte na place, hodí se takovýhle kužely v různých barvách. Pokud měníte kolečka nebo ložiska, skoro vždycky potřebujete nový spacery, starý budou vymačkaný a brusle pak dobře nepojedou. Pokud měníte kolečka, dost možná potřebujete i nový ložiska. Pokud měníte ložiska, dost možná budete potřebovat i nový kolečka. Pokud brzdíte zadní brzdou, bude se vám asi hodit náhradní brzda.